Varování, to je fanouškovský překlad. Majitelem původního videa a zvuku je Viva La Dirt League. Více informací najdete v popisku videa. Zdravím, dobrodruhu. Chtěl bys projít mé zboží? Prázdná láhev. Dobře. Zlomený šíp? To je dobrá věc do mého obchodu. Kost. Jep. Vážně? Jo, čestný, díky. Wow. Jako vážně? Stará židle. Jep. Jep. Co? Můj kyblíšek. Yeah, big NPC